jindej maso. Pardon, teda, ale jenom posím tady. A ještě tady. No? Thank you.
Thank you.
prosím pozor, osobní vlak číslo 9859 společnosti České dráhy linky S5 ze směru Kladno-Ostrovec, který dále pokračuje ve směru Praha-Masarykovo nádraží, přijíždí na kolej pátku. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Stanice Hostivice, osobní vlak číslo.
tam v záběru. Pozor, Renata vzadu nadává.